Takže čaute lidi, ale zase zdravím další videjka. Dneska si ukážeme, jak si stahovat muziku nebo filmy z YouTube. Nebo to tady, že si stáhnete jako ten film v formátu nějakém videovém, ale stáhnete si pouze ten zvuk. Takže pokud jste písničky, našli jste si na YouTube nějakou písničku a chcete si ji přehrát, tak já třeba vyberu. Tohle zase není písnička, že? Tady třeba první písnička, jako není, já nevím, prostě jsem to tak vybral. Tak, jsou dohromady 3 způsoby, které vám ukážu v tomto videu. Jako první musíte si najít na to video a třeba si ho pauznout, to je jenom se přehráváte, jedno. Tady vidíme odkaz tohoto z videa. Co by teďko můžeme udělat? Buď to si otevřeme novou záložku a napíšeme tady MP3 video 2 mp3.net video to mp3.net, jo, prostě z video do mp3 a vidíš, že tady máte, teda vidíš vidíme, že tady je URL z video, které chceme dát do mp3, takže my si jednoduše skopírujeme URL, vložíme do toho, vyskočí nám nějaké okýnko určitě na chvilku, už nám otevřelo, a dáme si standard nebo high quality. Ono to je strašně podobné a můžete si dát high quality, to je jedno. No, jakmile se teď takhle bude konvertovat, vidíme, že konvertuje online video do mp3. Mezi tím si ukážeme další způsob, jak to lze udělat. Další způsob je, že si před YouTube, nebo YouTube, jak tomu budete říkat, napíšeme kick. Takže kick YouTube. Aha. No vidíte, se to vykonvertovalo a samo se nám to stáhne. Chvilku počkáme. A se začne s vámi psát. Ale sorry, ale už se stáhle, tak vidíte. Takže takhle se to začalo stávat. A já jsem můžu jít na home. A znova a další písničky. Takže jsem zjistil, že tady to nemůžete dělat v tomhle programu, protože potřebujete zase nějaký upgrade na nějakou plus. Takže jediný způsob zatím, co teda známe, a je nejlepší video to mp3.net. Zde napíšete tedy odkaz a jste v klidu, máte to hotový. Tak jo, takže já vám děkuji, že jste se dívali a doufám, že se budete na další videa. Nezapomeňte si tady napsat tech help a on to za chvilku tady už bude. Já jsem techhelp.cz, vidíte, zde už máme 2 videjka. Budu ještě pracovat na designu pozadí, zatím ještě nemám hotové, začal jsem včera. Myslím si, že 2 videjka celkem jsou rychle, když jsou od včerejška a doufám, že se tady podíváte na tyto videjka. Facebook nesmysly. Pokud máte nějaké další názory, které bych mohl použít ve videí, začím napsat do komentářů. Já se podívám třeba, jestli bych to nemohl nějak natočit, jestli to tom zkusím se to něco zjistit a potom jak dál. Takže děkuji vám, že jste dělali a sledujte další videa. Nezapomeňte si přihlásit do běru, dát like a napsat komentář. Tak čaute.